Tak jo, zdravíčko dámy a pánové, chci vás přivítat u tohohle lehkého tutoriálu na to, jak si dát do Eurotruck simulátoru vlastně nějaký mod na auto, nebo na truck, nebo na cokoliv. Tak, já se napiju. Protože, když jsem viděl těch pár krátkých videí z Eurotrucku, který měli mega úspěch, za to si vás cením, a už jsme navíc hitli 100 odběrů, takže mega nice, takže v blízký době nějaký special video, ale to nemůžu teď říkat, protože zatím jakoby moje vydávání je úplně na jiném levelu, třeba Call of Duty už jsem nevydal skoro 2 měsíce. Takže, jak teda začít s modama do Eurotruck simulátoru? Dám vám to do popisu videa, nebo si to prostě můžete najít a je to ets2.lt a jsou tam jak mody na auta, tak na mapu, tak různý truck skiny, sound mody, různý interiérový mody, bus mody, návěsy a trucky. V dnešním díle nás budou zajímat hlavně trucky a auta, takže si to můžeme tady otevřít, trucky a auta. Tak, co k tomu říct, takže trucky a auta je vlastně skoro úplně to samý, dá se říct. Jakoby v dnešním díle asi můžeme zkusit nějaký to auto. Každopádně věc je taková, že vám ty mody nemusí fungovat, anebo vám ten mod schodí tu hru. Jenom abyste viděli. Takže já nevím, třeba jsme narazili tady na Peugeot 207 RC. Vždycky tady máte fotky, jak to auto různě vypadá a takhle. Nějaký popis, jak takhle. A tady máte, kolik to má megabajtů, popřípadě giga, ale jako pokud to bude mít několik giga, tak to je asi něco špatně. My klikneme na download, hodí nás to na tuhle stránku, nebo na jinou. To si když tak můžeme ještě ukázat, ale vždycky to vypadá podobně. Můžeme dát create download link. Nechci. Tak, počkáme krásných 5 sekund. Download link is ready, tak na to klikneme, dáme start download. A vidíte, že už se nám tady stahuje mod. Takže teďkon, když máme ten mod stažený, tak půjdeme samozřejmě na plochu do stažených souborů, kde máme ten mod, ten si můžeme hodit na plochu a půjdeme do složky dokumenty, do složky Eurotruck Simulator 2 a do složky mod. Pokud tuhle složku mod tam nemáte, tak si prostě jenom vytvořte, dáte nová složka, dáte tam mod. Nic jednoduššího na tom není. A jak už vidíte, tak tady mám dvě auta, je to Škoda Superb a Fiat Ducato, což je teda konkrétně dodávka. A my si tam přidáme teda toho Peugeot 207. Jenom to tam takhle dáte. Tohle zavřeme a zapneme si Eurotrucky. Tak. Počkáme, až se nám Eurotrucky krásně načtou a řekneme si, co dál. Tak jo, jsme tady na té hlavní obrazovce. Teda, když ji spouštíte, tady můžete dát pokračovat ve hře, ale to my nechceme. My chceme dát správce modifikací. Na to kliknem. A máme tady prostě ty modifikace, co máte prostě ve hře, tak tady budete mít. Já tady mám zatím puštěný jenom Škodu Superb. A jak si teda do té hry přidat to auto? Že takhle máte ten a dvakrát na ně poklepáte. Tím se vám tady ukáže, že je aktivní. Buď to bude aktivní, nebo to bude červený a to je, myslím, že to je jako neaktivní, že ten mod už nefunguje.
A tady se vám ukáže aktivní modifikace a teď vidíte, že tam mám dvě. Takže si to můžeme potvrdit. Dáme pokračovat ve hře. Tak. Se vám to bude chvíli načítat, vrátit postup, protože jsme trošku jezdili a bourali. Tak. A jak to teda teď bude? Teď si dáte tady nahoře prodej tahačů a dáte si otevřít modifikovanou prodejnu. Nevím, proč to teda mám u Škodovky, ale máme tady teda už to Peugeota. Můžeme ho nakonfigurovat a proč je pod ním ten žlutý čtverec. No, to je jedno. Jak vidíte, tak nějaký prostě módy nejsou úplně vychytaný. Třeba tady se nic nemění, že jo. Takže tak, tady si můžete měnit barvu, jakou chcete, to nám je celkem jedno. Tak, a teď. Někdy je takový problém, že když dáváte takhle si to různě auto, to auto upravujete, tak vám ten mod může spadnout, což je tím, že to je chybný mod. Ale nám se to zatím nepodařilo. Default, the fuck. No nic, takže my si můžeme potvrdit auto. Můžeme ho koupit. A já nevím, jestli mám místo. No, ty kokos. Mám místo. Jo, mám místo, dobrý. My si můžeme koupit auto. Teď půjdeme do správce garáží. Ne, do správa řidičů a najdeme, ne, správa tahačů, takže ještě jinak. A máme si tohle. Nevím, proč je to tady pojmenovaný jako Škoda Superb, asi. No nevím, a dáme jezdit s ním. Opravdu si přinesu, ano. Takže dáme jezdit s ním a teď by se to mělo načíst. Měli bychom už mít naše auto. Ale tak jo. Tak jo, klasicky, že jo, můžete rozsvítit, ty vole. A vidíte, že auto is fucking ready. Ale vidíte, že tady ten mod je takovej, že polovina těch věcí jako vevnitř nefunguje, ale řve to teda fakt dobře, no. Taky bacha u těch modů, že nějaký ty módy jsou nemoc dobře udělaný a když jedete třeba s autama rychleji, tak se to hrozně začne klepat. Což si můžeme ukázat tady na tom, jestli to tak bude. Třeba ta Škoda Superb je fakt dobře udělaná, ale tu mám od kámoše, který mi ji poslal na e-mail. Ale jak si můžete všimnout, tak tady ten to docela zvládá. A jako ten zvuk je libovej. Ale moje Škodovka je rychlejší, jo. No, každopádně. Jaj. Poškození 14%, protože jsme navořili. No nevadí. Každopádně, když ty módy budeme chtít dát zase pryč, tak je dobrý teda, když to auto prodáte. Takže si nastoupím do mý původní. Do mýho superbíčka. Prodáme tady ten mod. Uno momento, dámy a pánové. Tak. Správa tahačů. Tady si vezmete to auto a samozřejmě ho můžete prodat. Což je vždycky lepší, protože potom ta hra nemá takový problém s tím, že ten mod odděláte pryč. Dáte exit a dáte startovní panel.
Ano. Sápil. Tady zase půjdeme do složky mod. A jak jsem říkal, zase dvakrát poklepete. Tím pádem se ten mod vrátí zase sem, kde byl. Potvrdíme změny a teď můžeme buď to pokračovat ve hře, nebo tu hru vypnout. My ji každopádně vypneme. A pokud by se vám ten mod už nelíbil, tak doporučuji, abyste si ten mod odstranili z té složky. Nemusíte to dělat, ale potom ta složka je zahlcená. A já jsem třeba s tím měl problémy. Takže můžeme toho Peugeota i ten Fiat, protože s ním nejezdím, můžeme klasicky takhle vyhodit, s tou složkou se nic nestane, ale pokud máte nějaký mod aktivní, tak si ho tam samozřejmě nechte. Tak jo, dáme pánové, nalinkuju vám teda ještě do popisku tuhle stránku, ale jak jsem říkal, ne každý auto je udělaný prostě dobře, jak si můžete všimnout, tak nějaký auto mají jako 136 MB, podle mě ty tahače budou mít ještě víc, jako tady to má 345, že jo, tady to má přes půl giga, že jo, takže když si takhle stáhnete pár tahačů, tak je potom jasný, že ta složka bude mít pár giga navíc. Jestli můžete všimnout, jsou tady i busy a takovýhle. A tady to už bude všechno ode mě, já ani nevím, co je v tom Other. Ultra Zoom Map. No, mě zajímá třeba ty mapy. Red Sea Promoc, Middle East Fixed. Jasný, takže tady si můžeme stahovat různý módy asi i na mapy takovýhle, různý tahačový skiny a takhle. Každopádně to už si prolezte vy sami a já vám díkuju, že jste koukali na tohle video, snad v blízké době bude nějaký už normální gameplay, anebo to poděkování za překonání hranice 100 odběrů. Ale to se ještě uvidí. Každopádně díky moc, že jste koukali a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Teď zatím čus!